Tak dobrý den, vítejte všichni. Jsem ráda, že jste dorazili. A chtěla bych vás uvítat na první ze série přátelských setkání, které nazýváme Pod čarou a připravuje je Britská rada neboli British Council společně s Městskou knihovnou. Takovým spojovatelem všech těch akcí, které ještě budou, je soutěž FameLab, ke které jste našli u sedaček informace. A sem budou zváni všichni lidé, kteří s tím mají něco společného. Ať už jsou z poroty, jako například dnes, nebo soutěžící, nebo školitelé mediálních dovedností. Dneska mám opravdu radost, že můžu přivítat dva skvělé pány, špičkového herce a jak televizního, tak divadelního, tak filmového, pana Martina Mišičku, kterého jistě znáte z Davidského divadla, a špičkového vědce a popularizátora vědy Mikea Lonsborougha. Ten koncept toho dnešního setkání je takový, že nejdřív se bude ptát pan Mikea Lonsborougha pana Martina Mišičky, potom si vymění role a potom přijde čas, kdy vy budete moct klást dotazy na kohokoliv z nich. Nevím, jestli tenhle koncept udrží, protože jsou oba dva velmi kreativní, takže možná, že se z toho stane prostě akorát krásné přátelské setkání. Takže si užijte dnešní akci a děkuji, že jste přišli. Mějte se hezky. Dobré odpoledne. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem slyšel, že mě paní Dáša uvedla jako špičkové herce. Já bych tomu... Nevím, jestli teda ten mikrofon je zaplej. Není? Musíš kliknout. Aha. Tady. Jo, tak už je to kliklý. Já bych tomu řekl, že jednu věc, že herci se dělí na tři kategorie, a to jsou špičkový, prvořadí a strhující. Špičkový odehrajou všechno, jak jsou v křeči na špičkách. Strhující jsou v tak křeči, že strhnou všechny kulisy a všechno, na co sáhnou, a prvořadí jsou slyšet jenom do první řady. Tak, to... tak ale, dámy a pánové, dneska večer asi nebudeme dodržovat ty pravidla, jak vysvětlila teď Dáša. Budeme se spíše volnějším způsobem ptát si navzájem otázky a vyplynovat, a uvidíme, co vyplyne. Potom vy můžete zeptat klidně i během toho. Kličte na hlas, když máte nějaký zajímavou připomínku nebo poznámku, otázku. Ale dokonce, Martine, jsem právě teď v zákulisí jsem zjistil, že jsme spoluobčaní jedné město blízko Prahy, že žijeme téměř jenom stovky metrů od sebe, což mi překvapuje, protože jsem neviděl vás tam ještě jo. Tam. Ale... My tam bydlíme krátce. Krátce. Rok a kousek. A já tam bydlím dlouhé. Ale Martine, řeknu ti, že včera večer jsem viděl tvůj tvář v mé ložnice. Já jsem přišel domů později z práce a tam leží moje žena a sleduje televizi. Jo, takhle. Nebo respektivně nějaký i vysílání a tam jsi byl. Tak já tebe znám jako herec, tebe znám jako spolupracovníků v rámci FameLabu, ale ty jsi začal ne nutně jako herec, ale tam je nějaká vědecká spojení mezi námi, nebo začal jsi jako student matfizu. A já myslím, že to je zajímavý začátek, kdy jsi popovídal nám něco o právě ten začátek. Jak to ten matfiz, fyziky, matematiku, herectví? Jo. No, já už jsem to říkal mnohokrát, tak doufám, že vás to nebude nudit. No, prostě po vystudování gymnázia, Wilhelma Pieka se jmenovalo, to bylo gymnázium zaměřené na matematiku, tak jsem takovou vylučovací metodou vlastně došel k tomu, že bych chtěl studovat matfiz. Tehdy v těchto letech, to byly 80. léta, jsem byl silně ovlivněný seriálem v televizi Okna vesmíru do kořán pana Jiřího Grigara, takže takové to tíhnutí k vědě, ale ve smyslu zkoumání tedy kosmu, nebo nakonec jsem si vybral jadernou fyziku, tak mě to přitáhlo k té vědě. Já jsem už v té době hrál ochotnický divadlo, ale myslel jsem si, že nejsem na to talentovaný, ani jsem nebyl z herecké rodiny, tak jsem myslel, že to je naprosto nesmysl se vůbec pokoušet na damu hlásit. Takže to je zajímavé, takže spíš ty si cítil sám v sobě talent na tu vědu.
Mě to než tak, herectví. Slovo talent, to bych se právě i tehdy bál to vyslovit, ale pravda, že mě to jako přirozeně nějak šlo a zajímalo, ta fyzika, matika. Nicméně i na ten matfiz jsem se nejdřív přihlásil a byl přijat na obor učitelství, fyzika, výpočetní technika, ale pak jsem sobě našel jako tu odvahu, že ne, že zkusím jako tu vědu, tak jsem stáhnul tu přihlášku a přihlásil jsem se znova na tu jadernou fyziku. No. A tak by mě zajímalo ten kamžik, kdy jsi dělal ten velký rozhodující krok. Já myslím, že každý z nás, když blížíme se k konci, buď před vysoký školou, do jakého oboru, anebo až skončí nebo blíží se konci, musíme všichni dělat ten velký krok. A jo. Jaký byl ten kanji, když řekl, dobře, já půjdu... Tohle to si přesně nepamatuju, jak to, jestli tam byl nějaký velký krok. Spíš ten velký krok nastal později, když už jsem tedy se stal studentem matfizu. Studoval jsem první, pak druhý ročník, do toho vlastně i přišla revoluce, když jsem byl ve druháku, ale to rozhodování, že bych chtěl zkusit damu, ve mně sílilo. Takže vlastně asi ten okamžik, kdy ten velký, jakože prostě zkusím se přihlásit na přijímačky na damu, tehdy mi pomohl dramaturg Petr Janiš, že teda se mnou to bude připravovat. A když nic jiného, takže se aspoň tím něco naučím. Jo. Takže jako první asi velký rozhodnutí bylo, že to vůbec půjdu zkusit. Jo, do toho teda, jak říkám, přišla ta revoluce. Poslední den, kdy je možný podat přihlášku, je 30. listopadu, takže já jsem 30. listopadu na ulicích všude, že jo, letáky vyvěšený, včetně mě jsme tak roznášeli, jdu na damu, tam stojí stráž, říká, nesete letáky, a říkám, ne, já nesu přihlášku, takže jsem tam nesu přihlášku, ale nicméně v lednu teda potom proběhly ty přijímačky a oni mě nakonec vzali, tak to bylo na dlouhý povídání, jak to proběhlo. A já jsem se ani potom neměl rozhodnout, jestli teda budu dělat pouze to divadlo nebo pouze matfiz, takže jsem začal potom studovat obojí najednou. A takový jsem měl vlny toho přelejvání, že samozřejmě damu se nedá dělat na dálku, takže jsem byl především tam. A na matfizu jsem studoval to nejnutnější, nebo potom zpětně ze zápisků a tak. Ale pravda, že během semestru jsem vždycky se nadchnul pro to divadlo, jak jsem v tom se na to k tomu přičich a myslel jsem si, že prostě budu herec, jo, bohem, žít naplno, ne nějaký suchar, jo. A potom zase při tom zkouškovém, když jsem se ponořil do té matiky, respektive tehdy do kvantové teorie, třeba do těch elementárních částic a takový ty aha efekty, když jsem jako odhaloval krásu té vědy, tak jsem si říkal, nebudu nějaký kašpárek, prostě budu vědec. A takhle jsem to ve mně přelýval několik let, ale vlastně ta vyhybka byla přehozená. Jako bylo jasný, že postupně bude ze mě ten herec tedy, no. Je to, když tebe poslouchám, tak určitě ve mně spousty rezonuje, takže vědecké práce je introvertní v smyslu, že pracujete jako výzkumník na hranice nějaké dovedností a v svůj úzké část příspěvek k lidskému poznání, ty jsi number one, který ví nejvíc o svou práci. A tím pádem jsi skutečně sám. A spousty hodinu seš v laboratoře obkloupen studentama nebo jo. Svůj tým, ale často jako prostě každý má svůj práci, tak je to velmi introvertní v svým způsobem. A právě mi pomáhá, myslím, držet ten jakoby lepší životní balans. Když právě občas přestupuju k roli ne možná herec, ale hold nějaký přednášky, nějaký shows, no. Které užívám se ten opačný efekt, ten jako v tu chvíli můžu být trošku jako extrovert, nebo v tu chvíli můžu užívat si ta velká dávka adrenalinu, když asi téměř denně poznáš, když stojíš za oponou a čekáš na tvůj chvíli. Takže já to vidím jako něco, který dává rovnováhu. No já myslím, že v tom máme dost podobný ty profese, že jo? Tak zeptám se i já nejdřív, jestli ty máš ten okamžik O, kdy jsi rozhodl pro tu vědu. A pak je ten druhý krok, která později, co tě přivedlo k tomu, tu vědu prezentovat veřejně, ve smyslu tyhle těch show, tedy, což je do jistý míry také divadlo, že jo? Takže já jsem se vyrůstával a dospěl v daleko politické klidnější klima v Anglii, dobrý starý Anglie, před Brexitem, jako ty nesmysly, které teďka se řeší. A tak já si pamatuju vždycky v
dětství nebo během tu základní školení je tak, že, anebo střední školení, že vědecké předmětí mi dávaly něco navíc. V smyslu, že mi otevřeli oči, umožnili mě, říká se, že vlastně vidíme to, co známe. A nebo vidíme to, co vlastně chápáme o nějaký věc. Takže mi se líbilo vždycky, že když na rozdíl se ostatní předmětí, když jsem studoval třeba Shakespeare na English Lit, tak to bylo skvělé a jsem se to užil, sportovní věci jsem se užil, ale vědecké předmětu mi dávalo něco opravdu navíc. No já jenom, já vstoupím malinko, že si uvědomuji, že jsem to měl taky podobně při tom rozhodování. Tehdy třeba dějepis, literatura, to všechno, to byly předměty takzvaně humanitní, ale v té době dost tak jako pokroucený. Jo. Oni jsou vlastně pořád i teď, jo, ale možná jinak. Ale tehdy to bylo tak tendenční, že ta vylučovací metoda, mimo jiné právě u mě byla o tom, že ta věda se nedá okecat. Ta prostě, ano, ano. To, tam je ta krása toho, tam že se ten, to dá ověřit. Tam je ten truth, tam leží pravda. Že jo? Takže já se pamatuju, že když jsem poslouchal učitele, který mi učili o vědě, že domníval jsem se, že to je cesta k pravdu. A že ta pravda se dá aplikovat v jakýkoliv situaci v životě. Mm-hmm. Takže když jako vidíte, když chápáte principy, jak funguje světlo, to je aplikovatelné v jakýmkoliv světlu na vesmír, to se mi strašně líbilo. No a takže měl jsem si jasný, že něco s vědou. Potom já jsem měl představu, že bude lékař, doktor. Mm-hmm. A tak jsem chystal na tom, když jsem aplikoval původně, nebo jsem uvažoval aplikaci kam na vysoké školu, jsem myslel, že půjdu do Londýna, já jsem žil v Londýně, že budu jít do londýnský špitálu učit si být lékařem. A jsem hrál hodně rugby a ty školy v Londýně ještě byly rádi, protože ta soutěživost v různých špitálu na jejich rugby tým byl vysoký, takže líbilo se i jim tohle, takže dostal jsem dokonce slíbenou, že mi berou i i kdybych jich nedostal celý jenom jedničky. No a ale potom to léto předtím, než jsem musel dělat tu rozhodnutí, tak jsem dělal dobrovolní brigádu u lékaře, kde jsem dělal 3 měsíce. No a jsem zjistil, že opravdu neovládám krev cizí. No a tak jsem se v tu chvíli rozhodl, že i jsem zjistil, že spíš v sobě mám větší zájem o tu tvrdější vědecký výzkumu. A i ta anorganické verzi. Mm-hmm. Tak jsem zjistil, že mi lákalo víc tu cestou. Mm-hmm. A tak nakonec jsem myslel, že OK, jestli fyzika anebo chemii, oba jsem miloval a asi tím, že můj učitel chemie bylo velmi, jako byl skvělý člověk, dovedl bych se i můj jako přátel, tak jsem šel do chemie. Tak ještě k tomu povím, že patřím skupina lidí, které já nemám žádný regrets, takže já v tu chvíli, že udělal to rozhodnutí, tak jsem neviděl, nedíval jsem se zpět. Takže ta chemie už byla můj síl a to jsem se strašně užil. Pokračoval jsem na PhD, zamiloval jsem do Boránech. Během můj PhD, a to je už v Leeds University, to je na severní Anglii, asi půlku cestu z mé rodily Londýn směrem do Skotska, tak Leeds je město, jestli znáte Leeds, byli jste někdo tady v Leedsu? Děkuji. Tak Leeds je město, které se hodně vyvinulo a rozvinulo během průmyslové revoluce, když začal tu bývalou britskou emporium dovážet domů z Indii zvlášť, různých nových materiály, barevný, lechoučký, hedvábní, tak tam byly ty workshops, který vlastně překonvertoval tyto látky do šaty a obleky.
tak tam bylo zdroj mnoho finančních úspěchů a naštěstí lidi, kteří vedli tohoto město, investovalo do univerzit, které především zabýval se chemie a chemie barev a textily, materiály. A Leeds se stal rychle silnou a úspěšnou bohatou města. A je to uprostřed Yorkshireu, který to je božský krajina, velmi krásné. Tam je Yorkshire Dales a Yorkshire Moors. Je to nádherné krajina. A takže v Leedsu jsem byl a během toho čas tam, tak jsem u nás začal, my jsme měli jeden takový bláznivý profesor, profesor Mike Hoyland se jmenoval. A on měl student, který byl takový vyšší nějak, vysoký, on byl z Ruska. Vysoký, velmi hubený, plešatý, milý, moc nemluvil, ale on společně s profesorem Mike Hoylandem vymyslel takovou chemické show. A u nás v Leedsu tam bylo dvě hlavní přednášející sály. Sál A a B. A mezi tím byl taková nudlu. A v tom nudlu Mike Hoyland a ten jeho student z Rusku, včetně já a další science geeks, jsme tam se večer tam sešli. A tam jsme budovali takový chemické muzeum, kde jsme ukradli z různých laboratořích staré vzorky. Dokonce myslím, že jsme byli úspěšní najít vzorek, alespoň nějaký sloučení pro každý prvek na periodický tabulku. A jsme začali tam vymyslet různých pokusy zajímavý. A daleko nejpřínosnější byl student z Ruska. On byl i velmi odvážný. Jsme byli hodně health and safety a mu to bylo jedno. A hlavně díky jemu teda jsme dostali dohromady skvělý chemický show. A na začátek já byl ten, který víc mi pomohl s tou přípravou. Ale postupně jsem i přispěl k tomu předání. A takže to byl můj vchod do popularizací vědy. To jsi mě připomněl, můj první jako divadelní vchod takhle bylo ve druhé nebo první třídě základní školy, kdy jsme si v rámci českého jazyka se spolužáky nacvičili úryvky z Mikeše. Kocour Mikeš, to je taková dětská knížka. Já jsem tehdy byl obtloustlý, takže jsem hrál Pašíka. Tak to byly moje první krůčky herecké. Měli jsme molitanové masky a nějak nás to bavilo, že jsme skoro asi na více hodinách jsme takhle chtěli hrát vždycky jednu kapitolu. A pak ty masky zmizely, nevíme, někdo nám je ukradl, ale zpětně mám podezření, že paní učitelka už chtěla taky učit, takže nám to tak jako stopila. Jo. Ale takže to byl můj první vchod takhle. Ale je zajímavý, když o tom zeptáš, že jak v životě některé věci, které člověk dělá, často dobrovolně, jenom s láskou, jak postupně hraje daleko větší a významnější roli v životě. Takže já jsem začal tím, ale to bylo malinký součást, to bylo něco, když jsme měli volné chvílky, než jít po přednášky do hospody, tak jsme tam sešli, jsme tam se hrali s tou chemií. No a tak když potom přijdu do České republiky a ten most nebo ta spojení bylo mou výzkumnou chemií v oblasti Boránek, o tom určitě budeme mluvit za chvilku, tak během tu chvilku, když jsem sem přišel do Čech, tak to bylo můj spojení s paní Septonová z Britské rady, že jsem napsal Britská rady. Jenomže jsem Brit, tak je tady Britská rada, tak sdílíme tím pádem něco společného, tak já jim napíšu. Já jsem napsal, jako, co dělám ve vědě a to jsou moje články, co jsem už publikovali, to jsou moje nápady, to jsou moje plány a jestli nechcete to nějak financovat.
A oni napsali mi příjemnou dopis zpátky, že financovat vědecké projekty nemohou, ale že by rádi se mnou setkali na oběd a měli návrh chystaný na mě, že měli projekt, které bylo oslava 50 let ročníků objev strukturu DNA a dostali nějaký rozpočet z Londýně, že by v té různých zemí by bylo nějaký něco. A mi zeptali, jestli mám nějaký nápad. A nápad jsem měl díky tomu, že jsem dělal ty různý, ta popularizace s tím bláznivým profesorem Hoylandem v Leeds University. A to byl jednoduchý pokus, kde se dá extrahovat DNA ze cibule. A tak já jsem to jim navrhoval a oni mi pak přesvědčili, že bych to mohl já to vlastně dělat tu přednášku. Což jsem řekl taky jo. A po druhý sklínská vína o oběda mi přece, že by bylo dobrý nápad to dělat to v češtině. No. A tenkrát jsem vůbec neuměl, tak jsem řekl, to je dobrý nepada, no, tak to jdu do toho. A díky tomu to bylo ten začátek. Jo. No to si právě chci zeptat, protože ty jsi studoval v angličtině samozřejmě v Londýně, v Leedsu a nyní prezentuješ už několik let v češtině, tak za prvý, kde se stalo to přepnutí, nebo jak myslíš vevnitř? Myslíš anglicky nebo česky, když pracuješ, anebo jak jsi našel tu cestu k tomu druhému jazyku teda? Tak teď, když popovídám s tebou, tak myslím v češtině. A to je dobrá otázka vlastně. Jsem nevěděl příliš moc myšlení k tomu, ale když jsem v práci na tu výzkumu, tak máme víceméně tam anglický režim. I se českýma studentama. Že mluvíte anglicky i spolu prostě. Jo. Bádáte v angličtině. I ano, Češi mluví anglicky. Bádáme v angličtině. A to je tím hlavně, že studenty, oni chtějí i zlepšovat svou angličtinu, což jako je pokud. Já myslím, že dobrý student musí. Pač jako hold, ten světový vědecký jazyk je angličtina. Já tomu nerozumím, proč to není opačně. Teda, no. Jako, ale se angličtina neučí naši krásnou češtinu, proč se neučí. Jako. Ano. No ale jako třeba, když spadne nesmí na noho v labu, tak asi křičím v angličtině. Jo, jo. Ale například jsem se uvědomil nedávno, že jsem měl cen a v tom cen jako jsem myslel v češtině. Aha. Což znamená, že už jako ten mozek bere ta čeština, ne jako, že... Jako, ale už i to názvosloví všech těch sloučení a tohle, tak to je teda taky, to anglicky teda. Jako, jo, protože jo. Jsou to rozhodně taky, to určitě neumím jako ty různý pravidla v češtině, jak jo, se to pojmenovat, ty různý to. To je v anglicky. To je jen v anglicky. Já mám teď úplně čerstvý zážitek, to pár dnů, kdy jsem poprvé hrál dialog v angličtině. Do filmu teda, nebo do televizního filmu a tak jsem měl kauče. Je to taky zajímavé, je to zajímavá zkušenost, no. Že i když tomu trošku rozumím, nebo rozumím, tak učil jsem se na střední škole, rozumím, tak přeložit, ale pak ještě ten nějaký akcent, naštěstí teda ta postava není rodilý, mluvčí, ale je to, jo. Obdivuju teda, že dokážeš hovořit takhle plynule. Já nevím, jestli to úplně, no, je to plynulé, ale je to taky plynný chybičky. Takže lehký akcent slyším, jako malinko. A já jsem, je tam sklonování, možná občas, jak vyslovuju něco, nebo, ale já doufám, že je to srozumitelné, pokupitelné a má nějaký milost, nebo je to milé, nebo hezké. Rozhodně snažím se plynulé mluvit. Mm-hmm. To znamená, že úplně vypnu tu angličtinu a jenom nechám ten flow, když to je anglický slovo. A třeba když řeknu sodík, dusík, víš, co to je? Jo, sodík, dusík, to vím, co to je. To vím. Tak teď já nevím, do koho se má ptát v tuhle chvíli. No, jak to máme, ale to je asi jedno. Já jsem chtěl možná ptát se tebe, aha, že já jsem nedávno viděl v Devickém divadlo ta představení Termín. Uh-huh. A nyní ale pracuješ na další představníky, které vlastně jsem ještě neviděl. I když jsem viděl na Facebook spousty velmi dobré ohlasy. A to je o slavný český chemika Antonín Holý. Mm-hmm. A možná bys mohl jeho krátce něco o tom, co jsi získal z toho představení sám sebe? Já hodně, no určitě to musíš vidět, protože to je opravdu představení o chemii.
Shodou okolností tady v tomto sále 5. listopadu bude tady diskuze. Já budu hovořit s Petrem Zelenkou, autorem té hry, a s panem doktorem Zdeňkem Havlasem, což je pokračovatel nástupce po Antonínu Holém v tom ústavu organické chemie a biochemie. Tenhle ten ústav, kde to všechno vzniklo, sídlí 300 metrů od našeho Davidského divadla a my jsme tam byli jednou pozváni na exkurzi a slovo dalo slovo. Tak vznikl tenhle ten projekt, protože pan Havlas, právě velký propagátor odkazu pana Holého, vlastně přišel s tou myšlenkou, jestli bychom nechtěli udělat takovou tu hru o tom vzniku toho léčiva a tak. O tom se tady budeme bavit toho 5. teda podrobně, takže zvu vás. Spíš jako moje otázka je, mám dvě vlastně. Ano. První, proč je tak neobvyklé vidět spojení věda s divadelní hrou? Podle tvůj názoru. Bych to nejdřív asi odpověděl tak, jako že věda a divadlo třeba, nebo věda a umění, nebo takhle. Tak jsou to pro mě prostě, a mám to prožitkově dost teda zažitý, dva protipóly. Jo? Vlastně do jistý míry opozice. Jako v tom smyslu, že věda ve smyslu analýza, ratio, matematika, přesnost. Koukám se, jsem vně systému, nahlížím do systému, snažím se zjistit, jak funguje, hledám zákonitosti, jak funguje, hledám tu pravdu. Takže když má omyl, tak to odhodím a tak dále. Prostě je to především toto. Když to divadlo, herectví je především prožívání, to znamená ponořit se do toho, být součástí toho dění, hrát, být uvnitř, emoce, vlastně je to konkrétní situace a tak dále. Takže to jsou dva póly a dost dlouho ve mně se mísily v tom smyslu, že klín vyrážel klín, že na matfizu jsem byl málo vědec, na damu jsem byl málo umělec nebo obráceně, jo? Že když je člověk na jevišti a hraje, má být uvnitř toho systému, je vlastně odvádějící se v tu chvíli sebe analyzovat. To vede jenom ke trémě, k nějaký přílišnému sebehodnocení. To v tu chvíli tedy je tyhle ty myšlenky potřeba jenom zaznamenat a pustit je pryč a vrátit se do té hry. A možná ta analýza má smysl jako příprava nebo potom jako reflexe toho systému. Takže to jsou dvě věci. A teďka mnoho lidí v divadle vidí fyziku, matiku, ale vůbec jako vědu, jako něco, čemu vůbec nerozumí, to je španělská vesnice, pane bože, to já nikdy jsem šťastný, jsem od toho mohl utéct. Je tady jakýsi antagonismus, který z mého pohledu je umělý, protože každý máme dvě ruce, každý máme dvě hemisféry, není možný říct, že jedno je lepší než druhý. Oba tyto módy jsou pro nás důležitý. Já jsem si časem vytvořil takový obraz, že jsou to sice dva protipóly, můžeme to brát, že se přetahují, dobře, tak přetahují, ale napínají jakousi strunu. A ta syntéza je to brnknutí na tu strunu. Jo, že vlastně to je ten nějaký můj cíl toho, že už nechci řešit, jestli jsem víc tady v tom pólu, nebo v tomhle, jestli víc jako analyzuji, nebo víc prožívám, ale to, co mi jde, je, že když brnknu, aby ten tón byl hezký. A teďka tam najít, kde je tam to rácio a kde je tam ten prožitek, to se prostě jak smísí. To je nějaký integrální zážitek, nějaký komplexní tvar, takhle já to vidím. Protože jako vědec určitě jsem extrémně rád, že umělci berou ta příležitost těch udělat, vymyšlet, vytvořit nový umělecké představení o vědě, o věci. Což si myslím, že pro tu... Ano, byl to velký oříšek pro Petra Zelenku. Do jistý míry to vlastně bylo zadání pro něj. My jsme ho oslovili. Vznikla jakási spolupráce právě s tím Ústavem organické chemie a biochemie a s nadací Neuron na podporu vědy. A teď jak to právě uchopit? A ukazuje se, že to hlavní, to gro té práce, to znamená v čem spočívá jaksi výzkum těch antivirotik, teď mi vypadávají slova přímo toho Holího, ale tam je přímo scéna o tom, jak těžký je to předat, jo? Že oni tam mají, tam je scéna o tom, tak to máme, je to schválený a jak to předat těm novinářům. A teď jak to říct jednoduše, aby to lidi pochopili. V podstatě i my jsme při tom zkoušení zjistili, že to nelze úplně předat, protože jakýkoliv pokus o vysvětlení znamená použít 10 slov, které jsou tak složitý, musí se zase vysvětlit pomocí jiných pojmů, to nejde během hodiny, že jo? Takže... Ale možná ten zdroj dráma může vycházet z té lidí. Z těch lidí. Stejně například jako teďka je hollywoodský film o Teslovi, anebo ten boj o kdo vlastně
AC/DC, elektrické proudy, tak tam je spousty, jak se jmenuji, dráma a potenciál v těch lidech. Ano. Já jenom ještě doplním, já hraju toho Holýho pana, tak on se rozčiluje, jak to, že to nemůže. My musíme popsat tři základní typy acyklických fosfonátů nukleosidů a stručně popsat mechanismus, jakým se molekule léku váže na enzym transkriptázy. A oni říkají, no, tomu nikdo neporozumí, jo? Takže v tomhle smyslu složitý. Ale ta hra není pouze o tom, o té transkriptáze, ale právě o vztahu základního výzkumu a aplikovaného výzkumu, že konkrétně u toho farmakologického výzkumu je strašně důležitý je ten základní výzkum, to dělal ten tým pana Holýho, ale pak musí být jiná skupina lidí, která dělá preklinické testy, které jsou mnohem dražší a je tam takzvané údolí smrti, že mnoho těch preparátů neprojde, prostě selžou v určité fázi, už to není na Petriho misce nebo ve zkumavce, už je to třeba na živých organismech a ty, co projdou, tak jsou pak klinické testy, to jsou ještě mnohem dražší, že, protože to už je na lidech. A i o tom to je, jak je to provázaný, to potom i v té hře je postava Donald Rumsfeld. To jsme zjistili až během toho, který Petr Zelenka, že on skutečně byl ve správní radě toho Gileadu a pomohl tomu, že to vůbec vzniklo, protože sehnal 400 milionů dolarů. Jo. Ale už další otázka, do jaký míry, jestli to není vůbec nějaká šedá zóna a podobně. Jo. Je to takhle celý provázaný, nehledě na to, že každý vědec má rodinu nebo děti, vede nějaký život, musí najít ten balanc mezi tou prací a tím, jak žije. Tady je další aspekt, že tady se to povedlo, ty antivirotika najednou přinesly obrovský peníze. Hned z počátku hry divák získá informaci, takže neprozrazuju, že po smrti pana Holýho, pan Havlas volá manželce vdově a myslí si, že to asi neví podle toho, jak se chová. Hned zjistíte, co. A říká paní Holá, vy to asi nevíte, ale podívejte se na účty pana manžela. Někdy by tam mělo být 1,3 miliardy korun. Ona to nevěděla. Jako, tak mimo jiné i o tom to je. No, tak, že, a ten ústav je kompletně zrekonstruován v hodnotě 3-4 miliardy asi, ale je to opravdu z těch tantiem za ty léky. Je to abnormální prostě úspěch. Díky ten úspěch jenom od něj, ten rozpočet, který má tu jediný ústav a pod Akademie věd je 52 ústavů, tak ten jediný ústav má větší rozpočet než všichni ty ostatní dohromady. A to je ta síla, která ten úspěch měla. Tak je to ohromující věc. Ale víš, já doufám, že ještě bude další takový projekty o vědě a spojený věda se umění. Já bych rád ti navrhoval něco. Totiž můj obor, borány, to jsou taky velmi zajímavé. Myslím, že plný potenciál na dokonce hollywoodský film, pokud máš tý správný spojení tam na... Ale tam ne, tam mám spojení. Tam o mě nikdo neví, myslím. Protože to je, prosím vás, to je chemie. Boránovou chemie je... borání jsou sloučeny, které osvojí dvě prvky. Bor a vodík. A když my žijeme v planetě, kde máme hodně kyslíku v ovzduší, 20% molekul, který teďka dýcháte do sebe, je kyslík. A proto je tendencí, že všechny prvky, které se najde na naší planetě, s výjimkou pár, jako je zlato například, je v sloučinách v kyslíku, protože kyslík je strašně reaktivní plyn. A to platí i pro bor. Ale máme taky jednu zázračný systém na planetě, který se nazývá fotosyntézy, které v případě uhlíku dokáže vzít oxid uhličitý, jo, čili ta sloučená uhlík s kyslíkem, dát kyslík pryč a namísto kyslík tam nadat vodík. A ty uhlovodíky, to jsou ty výsledné látky ze fotosyntézy, ty jsou plynné energie. A dokonce energie ze slunce, to je jak naše planetě uchovává, zachycuje a uchovává solární energie v chemické formě. A bylo to kolem začátek předminulého století, kdy slavný vědci, jako je Hofmann z Berlinu, uvědomil si, když ta vědecká studie už
dokázala vybádávat ta konkrétní molekulární struktury různých velmi činný látky, které máme, jestli jako třeba kafein v kávu nebo jiné, zjistili, že všude, kde koukají, ta přírodní svět na základě uhlovodíkovou chemii. A on měl student, který se jmenoval Alfred Stock. Byl jeho nejlepší student. A on nechával Alfreda Stockovi hlavu myšlenkou, že žijeme na mimořádní planetu, který má tu zázrační fotosyntézu, díky tomu máme tyto hydridy uhlíku, uhlovodíky. Mm-hmm. Ale co kdybychom my vymýšleli něco podobné procesu, ale pro jiný prvku? Jestli by to vytvořilo něco velmi zajímavého. Tak když Stock skončil u něj v Berlinu, tak dostal flek na Břeclav, dnešní Václav. Čili tehdy to bylo v roku 1910, tak to bylo ještě Německo, než je to v Polsku. A on začal koukat na můj oblíbené prvku, a to je bor. A on vyvinul nový techniky v laboratoře, aby vzal boraxu a našel proces, kde dostal tu kyslík pryč a tam dal tam vodík. A to jsou ty borány. A ten první objev bylo, první syntézy byly v roce 1912, čili ta celá chemie je jenom 100 let něco starý. No, zjistil, že ta chemie je velmi bohatá, ta rozmanitost je veliká a že ty borání, zatím jsou uhlovodíky, tvoří takový řetězivý látky nebo kruhový, borání vytvářejí nádherný mnohostěnový polyhydra. A tím, že musí sdílit jako svou elektrické hustoty, že jako mají o jeden elektron méně než uhlík. Takže díky tomu oni tvářejí takzvané klastry, které jsou na oči velmi krásné, když jako chemik je zvyklý na ty nudné uhlovodíky a pak náhle přijde taková kočka, jako je boranovou klaster. Tak což jako říkám samozřejmě jako trošku nadsázku, ale jako v skutku já jsem šel do toho boranovou chemie tím, že jsem viděl jeden profesor u nás v Leedsu, jak nakreslil tyto borány a já jsem se zamiloval. To byl estetiku, který mi dostal tam první poprvé. No a tyto borány, oni samozřejmě, když potom dáváme trošku nastartující energii, oxidují v tom přítomnosti kyslíku a tvoří oxid boritýho a vodu a uvolňuje hodně energie. Stejným způsobem, jak když používáme uhlovodíky jako pálivo. Stejný proces, místo oxidu určitě vodu, máme tu oxidu boritýho a vodu. A máme zelený, krásný zelený plamen. Jsme zvyklí na ty uhlíkové plameny, které jsou obvykle jsou žluté nebo oranžové. A ty jsou, má nádhernou zelenou, ale uvolňuje víc energie pro daný hmotnost nebo objemu. No a ty borány, jenom jako teďka jako začíná být jakoby exciting. Takže ty borány, jak dávají tu zelený plamen? Tak samozřejmě někomu napadlo, a často, jak to bývá ve vědě, nějaký vědec to používá v nějaký grantový žádost, že by mohlo fungovat jako raketový pálivo. To chytlo. V správní chvíli, to bylo konci druhé světové války a potom následně v té studené války, že začali tvořit tajnou výzkumnou týmy, který bádali na to potenciál, aby ty borány byly nový druh raketový pálivo, který by umožnil ty dolety třeba ze murmanské oblasti do Ameriky. A nebo opak. V Americe byl Hermes projekt, který byl v Kalifornii, a na tu východní stranu to bylo v Řeži u Prahy. A kde mám teď laboratoř. Řeš u Prahy, a vy to znáte, Řeš je kousek, jenom 15 minut vlakem směrem do Kralup. Tam je moc pěkné, stojí za výlet. Ale tam se vyvinulo právě ty různý raketový páliva. A během ta doba tam byly špiony,
samozřejmě jako západní síly potřebuje vědět, jak jsou na tom kluci tady v Řeži. Takže špioní jako fungují vždycky dobře na třeba na hollywoodské filmy. Během ta doby samozřejmě jako se i zjistilo, že ty borány umějí daleko více věci. To je zajímavé. Já jenom jsem chtěl udělat toho vsuvku s tou elegancí, protože ta hra, kterou hrajeme o Antonínu Holem, se jmenuje Elegance molekuly. A právě, že nám ti lidé, chemici, co byli v tom týmu, vyprávěli, že mimo jiné právě ta léčiva, nebo respektive ty látky, ten adefovir, tenofovir, cidofovir, takže proti jiným molekulám, že jsou elegantní, že jsou, prostě mají hezkou symetrii, hezčí než ty jiný. Jakože to léčivo, mimo jiné, že léčí, že funguje, takže prostě je elegantní ta molekula. Ale znám ty současné věci z toho ústavu, který pokračuje na nový léčivo na proti HIV. Dokonce teďka používají taky tyto borány z našeho ústavu. Je tam spolupráce. A já myslím, že oni by určitě přiznali, že ty nejkrásnější jsou ty naši borány. Jo. Ne, já jsem se nechtěl poměřovat, jo, ale jenom, že i v té tvrdé vědě vlastně, jako v tom základním výzkumu se tyhle ty estetické faktory taky zohledňují. Takže hezký spojený, že třeba i některé ty současné snahy vyvinout další generace prostě na ty anti-HIV léčiva, jsou ty borány, které původně byly určeny jako raketový pálivo. Takže to je krásná taková spoje v to, že co si začne jako zdroj potenciální vražda masová a ošklivé váleční věci, nakonec můžu sloužit lidem k nový léčiva a další velmi zajímavé mikroelektroniky a další. Ale čas velmi rychle uteče a možná by bylo příležitost zeptat se vás, jestli máte nějaké otázky. Nemám. My moc nevidím... Já teda vidím, že nevidím nikoho, kdo se hlásí. Jo. Takže asi je to na nás. Možná zeptal, jestli... Ano. Pana Myšičky, když teda říkáte, že jako jste vlastně jako obě ty hemisféry zapojujete v podstatě jako... Vy taky určitě. No a... Tak jestli třeba v tom divadle cítíte, že byste třeba, když to řeknu teda trošku lakonicky, jestli máte v některých situacích třeba chladnější hlavu, tak, nebo analytičnější myšlení, než třeba kolegové. Dnešní kolegové. Jsou víc, jakoby, Asi bych řekl, jestli považuji tebe jako chytrolín. Myslím si, že asi jo. Jako já jsem, tak když se o tom bavíme trošku s nadsázkou, tak nevím, jestli jsem to vymyslel přímo. Já říkám, že herci jsou buď puďáci nebo suchaři. Jo. Puďáci to jsou takový typy, který o věcech moc nepřemýšlejí, ale stačí jim jako ťuknout. Režisér jim řekne nějaký obraz, co by měli, jak do toho se vcítit a oni takhle hned a mají to chycený. Nemají vůbec problém s těma emocema, jsou většinou extrovertní a tak dále. Což je perfektní pro tu práci, když mají dobrý režiséra. Když ten režisér třeba nedrží ty opratě v rukou, může se stát, že hrajou skvěle, emotivně, autenticky, ale jsou úplně mimo mísu, že hrajou úplně něco jiného. Nebo třeba dost často tyhle ty puďáci může mít problém, že pak ztrácejí sami sebe, skončí ta představení a druhý den hrajou něco jiného a třetí den, že mají pak sklony, třeba potřebují nějaký ventil, jak se z toho dostat a tak dále. Pak čtete v těch bulvárech ty různý alkoholické excesy a podobně. Suchaři na to jdou přes tu hlavu, že bádají, přemýšlejí, mluví o tom hodiny a tak dále, ale na tom jeviště je to trošku nuda, jakože to je takový jako nic. No, tak určitě každý to má namíchaný trošku, každý jinak. Mě osobně nejvíc přitahuje, když se ruka ruku podávají, když je to jako komplementární jev, ale určitě ve fázi to zkoušení nebo od prvního seznámení s textem až po to hraní jsou určitě různé fáze, kdy je lepší buď víc analyzovat nebo přemýšlet, uvažovat o tom, pak zase je spíše lepší o tom se do toho vcítit nebo hrát a tak dále. Pak je nějaký třeba při tom hraní umět, jak si vstoupit do role, vystoupit do role, umět si rozlišit, co jsem já jako Myšička nebo jako člověk a co jsem jako ta postava, jakási psychohygiena a tak dále. Já mě ještě napadl v souvislosti s tím takový obraz, rozdíl mezi intuicí a raciem, jo? Že když půjdu racionálně hledat příklad, jakože mám tady jako osu
a hledám, kde na té ose, jako to je, to něco, jo, je to abstraktní úvaha taková. Tak pomocí matematiky a limit můžeme hledat nějaký způsoby, jak to omezíme, že to je někde asi až tak, někde tady z jedné strany a někde tady. Takže někde v tomhle intervalu to jako je. A ta matematika, ta věda to umí pomocí logických úvah a informací postupně nějak zužovat. Ale není tam přesně, nikdy. Jo, to znamená, jako zvnějšku to nechytnu tu roli nikdy, ale tak jako tak si vymezím ty mantinely. Intuice, když je ryzí, teda, což je bohužel výjimečná chvíle, když je ryzí a zeptá se, kde to je, a on řeknu, já nevím, no tady. A je to tam, přesně. Ale mnohdy se stává, že to není intuice, že to je prostě emoce nějaká jiná, takže pak se může stát, že řekne tady a sáhne úplně jinam. A pak je dobrý, když ta hlava řekne, moment, chceš mi můj interval. Tady to není intuice, bacha na to. Jo, takže v tomhle smyslu mně to přijde to doplňování těch hemisfér jako užitečný. Ale to se netýká jenom mě nebo herectví, to se týká úplně každého a každý to v různý míře děláme. No, takže to. Ano. Můžu nám, mě zajímala ta psychologie, když hrajete nějakého neřáda, tak jak se pak z toho zpamatováváte? No, paradoxně hrát neřáda je spíš uvolňující, nebo jak si poté se cítím vlastně líp než předtím. Jo? Jako většinou kolegové by mi to potvrdili tady, že my hrajeme od půl osmí, sedmá hodina moje největší krize, to jsem většinou energeticky úplně na dně. Kdyby mě viděl divák, myslí si, že to vůbec nemůžu jako odehrát. Jako, že jsem úplně, možná i zvědomí toho, co mě čeká. Já s tomu s nadsázkou říkám, musím spadnout na dno, abych se mohl odrazit. Jako, že se vyhecuju a v půl to začne. A teď hrát toho jakoby zlouna, většinou to nese to, že tam jsou ostrý emotivní střihy, jako nějaký výlev energie a to. A ta energie se rozproudí, když to funguje, že divák to vrací, tak vlastně je to až očistný, že se to vlastně, na tom jsou i postavení terapie, že se to tím, tzv. Pesoterapie, tím prožitkem, vlastně tím zjevením toho, s prožitím si něčeho, se toho můžu uvolnit. Samozřejmě pak je druhá věc, když to skončí, tak jako umět se nějak říct, je konec, vystoupit z toho, což přirozeně je, že se člověk převlíkne, nebo jde do sprchy, anebo někteří moudřejší radí, ano, udělat si mini rituál, to už je jedno co, ale klidně jenom vnitřně, beze slov, vystupuji z role a tak. No, někdy to dělám vízvědomně, někdy míň. Většinou to, že bych do toho sklouznul, že by se to takzvaně synchronicita, že začne fungovat, že to, co hraju, začnu prožívat v tom vnějším životě, stává spíš při tom zkoušení. To znamená, že vlastně to je období 2 až 3 měsíce, což jsem naplno pocítil kdysi, jako když jsem na to narazil vloženě, ještě na Damu ve 4. ročníku jsme zkoušeli Dostojevského Idiota. Jako, takže svět Dostojevského, takový ten svět plný vášní, těch vztahů na dřeň, na krev, prostě pálit mosty a tohle. Já jsem tehdy hrál toho knížete Myškina. A tam jsme do toho šli knížet tak naplno a neuvědomovali jsme si právě tyhle tu nebezpečí té synchronicity, že všichni vlastně jsme se najednou začali rozcházet, všem se bourtili vztahy, najednou všichni chtěli žít nějak vášnivě nebo něco. Neuměli jsme si to v tom jakoby vyznat. Protože jsme se dlouho zabývali tím světem, nechávali to do sebe proudit. Já věřím tomu, že třeba autor hry nebo autor knihy, že musí prožívat, pokud píše něco temného, velký muka, protože on se do toho fakt musí jako ponořit. Jo. Musí, takže on musí nutně umět jako z toho vystoupit, anebo to časem semelé. Ne, jeden autor skončil špatně, protože prostě ty světy, do kterých se nořil, ho potom vlastně ničili. Franz Kafka o tom psal ve svých dopisech, že se noří do pekel, odkud vynáší potom, on to napsal mnohem líp, jo, ale že vlastně to tak přímo popisoval, že se dostává nahoru a že ho to trhá, drtí a tak dále. Takže to pak i hrozí a v tomhle smyslu je to pro mě to divadlo výzva k tomu sebezkoumání se, rozlišování mezi tím, co jsem já, co vlastně já, co chci být já a co jsou všechny ty role, které vlastně do sebe jako způsoby života nasáváme. Jo, třeba když zjistím, že to funguje, že se můžu chovat jako Don Juan, že to funguje, že to dokonce má odezvu a druhý den, že hraju vraha a to taky funguje, jo, teď říkám takový extrémy, tak nutně si musím položit otázku, tak co vlastně z toho, co poznávám, nasávám do sebe novýho, chci použít do svého života, nebo protože to musím sobě rozrezonovat. Ale nejde tím, že člověk má to všechno už v sobě. A je to, pro každý roli musíte odlepovat ty ostatní věci a nechávat projevovat. To jsou různý náhledy, buď to jako, že to mám v sobě, nebo jsem anténa a já jako to přijím. Jako Michelangelo říkal, že David jako už byl v tom
velký jako kousíček mramor, akorát musel odlepovat ty části, které nepatří. Ano, ano. Kde, jako dá se pracovat i s tímhletím způsobem jako uvažování, anebo že jsem anténa a přijímám signály, myšlenky, emoce od někud, což zase třeba jsou ty archetypy Jungovy, třeba jako se to dá přirovnat k tomu. Ale nicméně technicky některá role vyžaduje zvládnutí něčeho nového, třeba od banálního, ale naučit se hrát na nástroj, nebo pod styl chůze, nebo jiná kadence mluvení. A tak je to pak i ta technika, a tam potom to rácio hraje roli jako ten trénink a to všechno. Jo, takže tak. Možná další otázku. Já bych se ptal vás obou, jestli mohu, protože obě ty povolání jsou vlastně o předávání informací. Na divadle něco hrajete, často je tam velmi implicitní informace, a neříkám, že je málo, ale třeba za hodinu a půl se něco naznačí. Ve vědě je složité peer review, něco publikovat je velmi složité. Když by se ty profesy měly nějak prolnout, nebo jedna se naučit od druhé, co se týká toho publikování té informace nebo sdělení veřejnosti něčeho, co by to bylo takové nejdůležitější, nebo jak byste si mohli pomoct? No, to je na tebe, především. Jak jeden typ, jakýsi jeden typ vyjádřený výsledky souvisí s ten druhý vyjádřený? Já jsem to myslel spíš tak, že třeba ve vědě je ta informace hustá, kde se předává. Ano. S tím třeba mají herci zkušenost, že se jako něco těžkého pojme nějakým způsobem. Naopak... Tak já osobně, já to vnímám, to mám, jsou úplně rozlišné věci, které se nepřekrývají, protože když chystám článek, nebo jakdy, jdu trošku zpátky. Například, když vědec publikuje v velmi významnou časopisu, možná nejvýznamnější, z Natureu a podobné Science, tak když ten článek se píše a potom se musí podat přes nějaký editor na peer review, ale ten editor, jako často jako každý časopis má na své webové stránky jasné dané nebo pravidla, když jako napíš, když podáváte ten článek, jaký má být obsah ten dopis pro editorovi. A oni často chtějí 100 slov, proč by měli přijmout ten váš článek z jakoby tvrdé vědecké důvodu, proč by bylo zajímavé pro vědecké kolegové. A taky 100 slov, proč by bylo pro veřejnosti laickým způsobem zajímavé. Takže to znamená, že i v publikaci velmi odborné věci v nejprestižnějších časopisech se vědec musí nad tím myslet, proč by bylo i zajímavé pro laika. Tak to je jedna přirozená část toho celého procesu, kde ty dvě věci překrývají. A dokonce to znamená, že ten vědec musí pilovat sám na sebe a zlepšovat, jak popisovat vlastní výsledky laickým způsobem. V dnešní době také se očekává, že když vědec má dobrý výsledek, dobrý článek v dobrém časopisu, že veřejnosti mají nárok o ten výsledek něco slyšet, něco z toho dostat. Takže často my musíme vytvořit takový krátký anotaci tohoto výsledku, který vysvětluje pro laiky, o čem to je. Ty poptávky pro takovou popisu práce je čím dál tím více. A já myslím, že dobře je to tak, protože jako ta snaha současná od věcí je víc a více zapojit do svět normální lidi, lajkům, které financují naši práci a bádání. Čili jako my to vnímáme jako něco, které musíme dokonce zaplatit tím, že lépe vysvětlíme to, co děláme. A k čemu jsou ty pokroky, které publikujeme. Já bych tomu dodal. Jo. Vlastně, že můj osobní zážitek, jak se dá ta sama informace podat dvěma různými způsoby. Třeba když se snaží vědec v
fyzik zpřístupnit velikost atomu nebo jádra versus atom. Jo. Já už nevím teď přesně, jak to číslo, ale že třeba velikost atomu je 10 na minus 12 metrů a velikost jádra 10 na minus 15. Takhle jsem to četl mnohokrát a takhle mi to proletělo. A pak jsem v knížce od Martina Riese, což byl, že, nebo ještě stále žije, že, vynikající britský astrofyzik, předseda Newtonovský, jak se to správně říká, ta rada královská. Royal Society. No, ano. Tak ten ve své knížce napsal, tak představme si, že máme pomeranč a velikost, kdybych ten pomeranč zvětšil na velikost země koule, tak atomy toho pomeranče se zvětší na velikost třešní. Tak v tu chvíli najednou představa, jak je asi velký nebo malý atom, je najednou taky nějaký pocit z toho. A takže takhle máme velký atomy. Takže atomy pomeranče, kdybych pomeranč zvětšil na velikost zeměkoule, se zvětší na velikost třešní. Při tomto nafouknutí. A vztah jádra jádra atomu a atomu je přibližně taková. Představme si Vatikánskou katedrálu. To je atom a to jádro by bylo velký jako špendlíková hlavička. V tu chvíli najednou ta hmota z tohoto pohledu je v podstatě prázdno, protože ta 99,999 hmoty je v těch jádrech a to ostatní je vlastně atomový elektronový obal. Říkám to správně? Říkáš to správně. Já mám v hlavě ta skála ohledně velikosti, že když jako začíná ta skála od základní částice, které tvoří atomech, až na ty největší vesmírské konstrukce, jako jsou galaxie, tak, že naše velikost je víceméně uprostřed. Takže je to stejný daleko do menšího světa, do těch základní částice, jako je sestup pro nás do velikosti galaxií, které jsou třeba stovky tisíc světelných let velký. Takže to je možné, já si myslím, že většinu z nás automaticky si myslí, že ten atom není tak malinkatý, jak je v skutku je. A takže jsme na ty nanometrovou, takže ty, když jedná se o molekulách, jako které se třeba teďka máš v té představení no. se antiholy, ty molekuly jsou už na škále nanometrech, což je miliardiny metrech. A dobrá takový přirovnaný je to, že když se podíváte na vaše nechty, vaše nechty porostou každý sekundu nanometru. Takže když jako to úplně, jako můžete sledovat vaši nechtu třeba celý den a nepoznamenáváte, že nějaký rozdíl, ale každý sekundu se zvětšuje o nanometru. Takže když a možná to je indikace, jak je to pro nás náročné, když říkám nás, jako my chemici, když my chceme dokonalým způsobem pochopit, jak fungují těch molekuly, tak musíme najít způsoby, jak můžeme z něco tak malinkatího získávat informaci. A samozřejmě vy jako hromadu mnoho molekulů, vaše hlavně zdroj pochopení je, že jste citliví na vibracích. Hlavně dvou typy. Jeden typ, který používáte teď, je vaše citlivost na vibraci zvukový. A to je, když je nějaká vibrace zde, ta dává molekuly mezi námi, to jsou mnoho miliardů molekul vzdukový, které jdou do pohybu podle té vibrace, které já vydávám. A ten uspořádaný pohyb molekul vzduchu mezi mnou a vaše uši, dává vám informace, které, i když to je lamanou češtinu, který pochopíte. A tvoříte i obrazy v hlavě podle těch vnímání toho vibraci z mého ústu. Další je teďka odraz světelní vlnění, které pochází z toho zdroje světla. Tam odrazí od mého ksicht a jede směrem k vám. A těchto fotonů oni putují o milionkrát rychleji než ty zvuková vlnění, které jde mezi námi teď. Milionkrát rychlejší. A to je tím, že oni standardně mají vlnovou délku, která je o milionkrát kratší. Což jako dává vlastně zajímavé věci. Například, když tady budu stát sem, my slyšíte, ale nevidíte mě.
A to je tím, že ty stlačené vlny vzduchu jsou velikosti víceméně půlmetrový velikosti, takže obcházejí předměty, jako je židle. Ale ty fotony, které odrázejí, ty mají, nebo ta vlnění světelní, mají vlnovou délku 500 nanometrů, což jako je velmi malinkatý a takový předmětí v klidu pohlcuje celý a my nevidíte. Takže my můžeme používat tyto vlněny, ale na molekuly to nestačí. Musíme používat ještě jakýsi mocnější část toho elektromagnetické spektrum, tak se používá třeba rentgenovou záření, které už má vlnovou délku kolem těch nanometrů velký a to umožňuje dělat obrazy tyto molekuly. Já bych to ještě dodal právě, musíme končit. Jo. Tak jenom, ale možná to vlastně dobře doplní, že tady z hlediska té vědy můžeme popsat vlnění v oko, v mozku už umíme změřit, co se všechno probudí za centra a tak. A mě fascinuje, a možná proto mě to i přivedlo k tomu divadlu, respektive jako psychologie a to všechno, je, kde tam teda ale je to naše vědomí. A vlastně všichni ti věci, i co zkoumají ten mozek a všechno, oni to změřejí, vidí nějaký odezvy, ale kde je to vlastně to vědomí, kde my to já máme, to, že to tak vnímáme. To nikdo zatím změřit nějak moc neumí. A je to vlastně jako největší asi záhada. Hezký je, že de facto celý vesmíru i vaše bytosti, všechno jde o vibracích a jak vy interagujete s externí vibracích, který vlastně vytvoří ty obrazy, co slyšíte, co vidíte. A všechno je o molekulách, jak se vibrují, podle jakých frekvencí vibrujou, dává, vy jste citliví na ty různých rozmanitosti frekvenci a dokážete vtvořit v sobě, vaše mozek, krásné obrazy nebo zaznění nebo cokoliv podle těch vibracích. Takže já si myslím, že to je takový hezky konečný bod. Já se vám musím omluvit, já musím běžet do divadla, protože máme představení a předtím ještě zkoušku. Tak děkuji Michaelovi. Já děkuji tobě a děkuji vám. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme Dáši, že nás pozvala. Děkuji. Já moc děkuju pánům a děkuju také vám a je škoda, že není více času, že? Ale hraje se v Davidském, takže není. Mějte se hezky a nashledanou.